Oni dva s Tonym. Honzo, ty s Tonym seš to pevně. Můžem, jo? Nuny, říct si to tam vzadu. Já začal jezdit, tam je nějaký koruny, která u nás a třeba, jako třeba možná, nevím, co, ať tam bylo, co bylo, ale to myslím, že za to nevím. To nejlepší. Počkej, až skončí ten balkon. Hladě, buď musem, Radek, Radka, vaše Radka. Vidíš to, Petro! Ještě FIFO, ještě. To je bacha. Trenér i rozhodčí. Jo, ale teď on píská, ne?
No, tam jsou, dva ale jsou tam. Nehrá, takže musí. No ale teď fouká. Takže tak to nemá tohle. Tak no. Vidí, že není jednostranný. No to jo, ale má si... Jsi zabal u kameru, ještě, ne? Tady je ten sloup, ten schod, ten schod, víš. Tady to je moje, vole, tam to je jejich, to mě je jedno, vole. Tohle je moje, vole. Tam to je klub. Tam to je klubová, vole. To je klubová. Vem o to! Ei! Ei!
On hlavně to napánulo, že zmizí o srdiště. Včera dal pěkný gól Ronaldo. Thank you.
Bence, prosím tě, bacha, jak házíš, jo? Hraj!
To ukazuje dvě čárky. Tady píšou síla signálu dostačující. To si takhle ukazuje. A čárek tam máš kolik? Já nevím, to ne, ale jenom kolik je to tam, kolik ti ukazuje čárek, já nemám. Jenom čárky, kolik? Kolik čárek ti ukazuje? Vytáhni jenom kolik čárek ti tam ukazuje. Honzo, vytáhni to. Ale tak pojď upředu, ne? To tam nech samotnýho. Robíku, vytáhni to. Tři, jo. Čtyři dokonce. Jo, čtyři tam jsou. Co to máš za značku? Já mám Samsung. Já? No. Tohle je Lenovo. Lenovo mám taky, to jsem ještě neskoušel. Tak to pak musím zkusit na tom Lenovo. Já jsem zkoušel na Samsung. No mě to tam ukazuje, on záleží, kde stojíš. Uvidíme, jestli to půjde. Tatku, bráně! Bráně běž! Tak se to vysílat nebude a všechno to tam pak nahraje. No, jenže já to minule nahrával z toho okna. Lidi mi tady překáželi, hromada, bouda. Tak to právě zkouším teď tak. A vypadá to lepší. Kudy tvůj! Pěkně, balón! Ne, oni furt si myslí, že na všechno je ten ten. Minut.
David bude hrát? Co? Jsou všichni? Budou? Já nevím. Nebo, jak, si, nebo jak se zase sejdou? Já si nevím, myslím. 4 nebo 5? 4, ale v furt je tu. Měl jsem dělat gol, tak to je 4, co jsem odkal. Gola jsme nedostali. Pořád stejně. Napravil penty. Ale jo, tak to jsou pořádné.
tabuli, to auto. No, kdyby ho zažilo, to tam to běželo, já jsem to nějak... Ale nějaký rekord to napad a běželo. Holoupíme vás o zbytek milionů, jako tato strana. Jo. Půl hodin to běželo, že jim na to přišli. Ale já jsem říkal, že vše, kdyby tohle zažilo, tak to bylo. Pěkně, Míšo. To tam všechno jde slyšet, chcete si to povídat někam stranou, to tam všechno jde slyšet. Ale jste! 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 Ale jste!
Už by měl mě foukat. Měl být konec.